Ahoj, v tomto krátkém videu se podíváme, jak zdvojnásobit množství materiálu. Je to jednoduché. Minule jsme si ukázali, jak sestavit z různých kousků chunky. To znamená, vytvoříme ze 4 věcí jednu, třeba iron ore chunk, a podíváme se, jak to dokážeme zdvojnásobit. Je to jednoduché. Potřebujeme vyrobit pulverizér. Máme ho tady. Potřebujeme to zautomatizovat tak, že z truhly pojede zboží materiál, říkejme tomu různě, do tohoto přístroje. Takže dáme insert, extract, vypneme. A aby nám tam nechodily blbosti, tak použijeme filtr. Filtry jsou dva typy, Basic, Advanced. My použijeme zatím Basic, Advanced je na začátku drahej. Vložíme ho sem a podíváme se, co tady máme za materiál. Potřebujeme zlato, máme tady železo, osmium se hodí a třeba tin. To pro začátek stačí. Klikneme tady na to zubené kolečko a vložíme sem věci, které chceme, aby procházely do toho pulverizeru. Bude to whitelist, takže tohle všechno, co tady je, tak může procházet. A nastavíme always active. Tady dáme always active. A co potřebujeme, tak je energie. Zase buď můžeme použít wind generátor, já si ho takhle nastavím zezadu a redstone active, a teď si nastavíme, jakým způsobem má přicházet materiál. Takže modrý zprava, ostatní výstupy vypneme a materiál bude odcházet doprava, modrý zleva, jak jsem řekl blbě. A použijeme truhlu, dáme a počkáme, až se začne plnit. Možná bude potřeba. Ne, nebude. Dobrý, je to v pořádku. A takhle pokračujeme. Pokud bychom chtěli celý proces ještě více zautomatizovat, můžeme použít rovnou redstone furnace, takže ji přiděláme místo truhly. Opět zapneme modrý vpravo, čím bude materiál přecházet rovnou do pece, a truhlu dáme až za pec. Teď si to vyzkoušíme. Tady dáme pec. Dáme energii. A pokud chcete všechny rovnou vymazat, zmáčknete Shift a jednou levým tlačítkem kliknete. Nalevo si nastavíme modrou jako vstup a doprava si nastavíme oranžovou jako výstup. A teď sem dáme truhlu. A vidíte, tady prochází olovo, jde automaticky do pece, v peci se vypálí a automaticky jdou ingoty do truhly. Tohle je jednoduché nastavení toho, jak můžete získat automatickou výrobnu ingotu. Děkuji za pozornost.